Čau, jmenuji se Hattori a dneska si řekneme něco o tom, co je dobrý si sebou vzít na freeride. Pokud se vypravíte se svým snowboardem do hor a budete hajkovat se sněžnicema a zůrkama, je dobrý k tomu mít za prvý tři základní věci. A to je lavinová sonda, to je tenhle oštěp, je teleskopická, skládací a slouží tomu, abyste mohli dohledat svého kamaráda v lavině a označit ho. Dále dobrý s sebou vzít lopatu. Lopata je většinou teleskopická, takže se vám vejde dobře do batohu. Není to proto, abyste si mohli v horách postavit skok, ale bere se kvůli tomu, abyste mohli svýho kámoše vykopat z laviny, pokud se stane nějaké takovéhle neštěstí. Dobrá lopata je kovová, má ostré hrany, tak aby se vám dobře hrabalo i ve zmrzlém utemovaném sněhu. A nejdůležitější věc, nebo jedna z těch nejdůležitějších věcí, je lavinový pípák. Existuje spousta firem, dvouanténové, tříanténové pípáky, výběr nechám na vás. Nicméně, pípák vždy s sebou. Nechoďte do hor bez pípáku, bez lopaty a bez sondy. Pípák je vysílač a přijímač zároveň. Funguje na stejné frekvenci, všechny pípáky fungují na stejné frekvenci. Pokud ho máte zapnutý, vysílá signál. Pokud někoho zavalí lavina, přepnete na přijímání a můžete ho pomocí tohoto přístroje dohledat na 20 cm přesně. Možná i na 5 cm přesně. Tyhle tři věci, sonda, pípák a lopata, zachrání vám i vašim kamarádům život. Zdendo, tohle je vážný video. Kam jí utočí?